krásný, klidný podvečer. Podvečer, vážení a milí. Vy, co mě znáte, mé jméno je Jana Matějů. Vy, co mě neznáte, mé jméno je Jana Matějů. A budu vás provázet dnešním večerem. A my se v průběhu toho našeho setkávání seznámíme se třemi písňovými cykly. S písňovým cyklem Biblické písně Antonína Dvořáka, Roberta Schumana Láska a život ženy a Petra Iliče Čajkovského Romance. Od dnešního dílu máme vylepšení a já vítám svou úžasnou kolegyní Karolínku Coufalovou, která bude na miniaturkách se mnou spolupracovat. A protože jsme tak říkajíc v polovině našeho setkávání, tak si myslím, že nadešel čas shrnout si to, co jsme do dnešní miniaturky slyšeli. Yeah.